Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa a tohle je slibované Q&A neboli otázky a odpovědi, který vám slibuju už dlouho, ale nebyla jsem schopná se k ním dostat. A možná jste si všimli, že nenatáčím doma. Nevím, jestli už víte, odkud natáčím, protože nevím, jestli tohle video bude před anebo po. Asi to není úplně zásadní. A já jsem si musela vzít na pomoc noťas, protože natáčím na mobil, mám tady jenom mobil, respektive mám ještě malinkou kameru, ale na to bych to nenatočila. Takže doufám, že bude zvuk OK, světlo v rámci možností OK, protože jsem hodně svítí slunce a musela jsem zatáhnout lehce závěs. Ale já myslím, že to je úplně nepodstatné, protože vás zajímá úplně něco jiného, než jestli mám dokonalý osvětlení. Tak, já hned začnu otázkama. Já jsem si myslela, nevím proč, vždycky si to tak myslím, že jich jako je pár a pak se s tím, že jich je šíleně moc. Takže nevím, jestli z toho neudělám nakonec víc dílů. Tohle vás vždycky zajímá, protože vás zajímá, jestli tam bude třeba odpověď na vaši otázku, takže uvidím, ale znáte mě, jak jsem ukecaná. Je možný, dost pravděpodobný, vysoce pravděpodobný, že to rozdělím a bude tam víc dílů. Tak vrhneme se na otázky. Jak a čím zabavit skoro dvouleté dítě? Budou tady teda otázky různého charakteru, takže vy, co nemáte děti, promiňte, vy, co zase, já nevím, vás nezajímá něco jiného, zkrátka je to takový mix. Čím a jak zabavit skoro dvouleté dítě? Je akční, ale skoro u ničeho nevydrží. Eventuálně tip na dárek druhým narozeninám. Tak sama to znám, takže je to opravdu těžký a netroufám si vlastně ani konkrétně jako radit, protože každý dítě je prostě úplně jiný, ale vždycky považuji za nejlepší dárky ty, který se dají využít dlouhodobě a u nás třeba jede Lego, u nás jede postavičky ze šlajchu, takový ty různý prostě zvířata a různý, já nevím, traktůrky a takovýhle věci, pucle a takovýhle, to u nás úplně až tak moc jako nejde, i když samozřejmě máme taky. A já mám ráda takový ty dárky prostě, který vydržejí několik let, takže různý magnetický stavebnice, kolo, nějaký kolo takový to, který se dá třeba i měnit velikost na něm, nějaký kvalitní. Bohužel neporadím úplně konkrétní věc, ale třeba v tom něco veru najdete. Tak, pak hned druhá otázka je otázka, která, málo která otázka mi vyrazí dech, ale tato mi teda vyrazila dech. Alena a Pavel. Nevím, jestli 1965 na konci má být ročník, ale asi jo, protože by tomu i odpovídal, no, to nechce vlastně snižovat tím, ale, no, to je jedno, zkrátka vám to přečtu. A četla jsem to poprvé teď, před asi, nevím, půl hodinou, protože je to novější dotaz a já jsem další dobu ty dotazy nečetla. Proč lidi tak staré ženy? Malý je otřesný, je vidět, že to nedáváte a navíc mám dojem, že má nějakou poruchu. Tak, nevím, jestli to psala Alena nebo Pavel. Každopádně víc by mi to možná sedělo na muže. I když muži nejsou takhle zlí, takže možná spíš na tu ženu. Přičemž teda nevím, jestli máte vlastní děti, protože mi připadá, že člověk, který by měl vlastní děti, by tohle v životě napsat nemohl. Proč lidi tak staré ženy? To asi je nějaká univerzální otázka. Je potřeba si zeptat asi každé té ženy samostatně, ale řekla bych, že je to daný hlavně tím, jaká je doba, tím, že nejde až tak lehce přirozeně otěhotnět, tím, že hodně žen řeší kariéru, tím, že nemůžou třeba najít správného partnera a tak dále. Pokud chcete vědět, proč já jsem rodila tak pozdě, tak není nic jednoduššího, než se podívat na YouTube a přečíst si něco málo. Já myslím, že i tady je spousta příspěvků o tom, proč jsem já rodila své třetí dítě v tomhle věku. To je odpověď na to, proč rodí ženy staré. Přičemž bych ráda dodala, že bylo naprosto normální i před 100 lety, 50 lety, aby žena rodila po 40. Ne asi první dítě, to určitě ne, ale prostě nebyla ochrana, nebylo nic a prostě pokud pán Bůh dal, tak prostě se rodilo. Tečka.
Tak, malý je otřesný, to snad ani nebudu komentovat, protože jestli opravdu mi připadá něco naprosto ubohý, tak je urážet něčí děti. Já myslím, že to snad ani nic horšího už jako není. Takže ne, to nebudu komentovat. Je vidět, že to nedáváte, tak jsem tady, takže nevím, mám dojem, že to dávám na to, jaká je situace, si myslím, že to dávám poměrně velice dobře. A máte dojem, že má nějakou poruchu. No tak, když máte dojem, tak máte dojem. Já vám to vyvracet nebudu. A nehledě na to, i kdyby měl poruchu, tak co? Jako nechápu absolutně tenhle ten dotaz. A vlastně ani nerozumím tomu, proč je takhle podaný. Protože vůbec není problém se zeptat nějaký ženy, proč se rozhodla rodit tak pozdě. To je naprosto jako normální dotaz. Ale tohle není konstruktivní otázka, to se teda na mě nezlobte. Takže takhle. Říkám, jestli chcete vidět víc, přečtěte si, zjistěte si něco o mně. Každý máme ten život jiný a každý má svoje nějaký důvody. Tak, pak to mám. Petru, těším se na jakékoliv video, sleduju tě už mnoho let. Ano, vím, Peťo, moc tě zdravím. Sleduju, jo, to už jsem četla. Vždycky si hrozně odpočinu s kafíčkem u tvých videí, někdy se vracím i ke starším. Hrozně moc z vás mi píše, hrozný slovo, moc z vás mi píše, že se vracíte ke starým videím. Já si toho neskutečně vážím, protože jsou to videa, které jsou opravdu roky, roky starý. A já jsem za to hrozně ráda, je to vždycky takový pohlazení po duši. Mě by zajímalo povídání o novém stravování, jak se máš, krásný podzim. Tak video o novém stravování už vyšlo, takže doufám, že takto jsi s tím spokojená, že jsi se dozvěděla a co jsi potřebovala. Tak pak tu mám, nechybí vám práce vizážistky. Jak se to vezme? Já jsem se k práci vrátila, respektive pomalu se k ní vracím, i když ta vizážistika už nehraje úplně jako prim, je tam stále, teda rozhodně ano. A chybíme, jo, chybíme to samozřejmě, chybíme to. Tak, Klára, dobrý den, zajímalo by mě, jak to všechno stíháte, když dítě nespí, jaký je váš režim a když byl chlapeček malý, cca kolem roku, jak jste všech stíhala. Jako, stíhám blbě asi jako spousta jiných maminek, takže já bych řekla, že na to odpovím takovou tou mou klasickou větou, všechno je otázkou priorit. Prostě holt ne vždycky je potřeba mít dokonale naklizeno, holt ne vždycky je potřeba mít dokonale, já nevím, udělaný co. Tak když prostě já nevím, zrovna peču domácí chleba, nebo zavařuju, nebo dělám něco jiného, tak jde holt stranou něco zase dalšího. Zkrátka, stíhám to tak, jak se dá. Já myslím, že v tomto máme maminky hodně stejný. Když dítě nespí, no tak blbě, ale to tělo si natolik zvykne, že je schopný fungovat i v situaci, kdy máte pocit, že už nemůžete, vlastně, že už nepřežijete ani den. A ono furt funguje, prostě funguje. Takže děkuju, tělíčko moje, sice se mi to tady pěkně všechno ukládá v tůčku, ale děkuju, že to se mnou dáváš. Tak, pak tu mám ještě, jo, ještě jeden dotaz od Kláry. Líbilo by se mi, kdybyste ukázala šatník. Já jsem dělala video ze šatníku, tuším minulej, ne, to byl tenhle rok jaro, ty brďo, asi jo. A určitě pak zase udělám nějaký takovejhle vstup, něco takovýho. Problém je u mě pořád ten čas. Pořád je problém ten čas, ale určitě se to někam uložím a budu na to myslet. Tak zajímaly by mě, ještě to mám další dotaz od Kláry, zajímaly by mě tipy na merino oblečení, jak pro prcka, tak pro dospělé, nejlépe od spodního prádla až po kulicha. Tak Kláry, já mám dojem, že jsem na tohle téma, že mám spoustu příspěvků a spoustu věcí ve výběru. Tak prosím, zkuste na to kouknout. Zkuste kouknout i na druhý profil na Instagramu mámou ve 43 a i na můj klasický profil Svět podle Lu. A myslím, že mám ve výběru i v příspěvcích hodně věcí právě o tom merinu. Ale popřemýšlím, když tak klidně dejte vědět i někdo další, jestli by vás to zajímalo, protože víte, že vlna je láska, merino je láska, tak dejte případně vědět a já bych zkusila natočit nějaký video s nějakýma základníma kouskama nebo s věcma, které považuji za opravdu jako životně důležitý.
třeba zrovna tady, kde jsem v horách, tak je to naprosto životně důležitý. Tak, hezky metody, hezky kecám. Tak, pak to mám od Mirky. Mohla bych poprosit nějaký tip krém na ruce, který by dobře hydratoval, není příliš mastný. Mirko, já těch typů bych měla víc, ale taková moje láska, kterou používám právě na ruce, ač se dá použít na obličeje, na celé tělo, tak je od Hemp Touch. Je to konopná kosmetika a já jsem ji vlastně objevila díky tomu, že mi ji doporučili pro moje atopiky, které mám doma. A zjistila jsem, že je to naprosto, on to je vlastně tělový mlíko, ale zjistila jsem, že je naprosto dokonalý právě i na ty ruce. Takže já ho velmi často, jednak je to úžasná univerzální věc, protože se tím opravdu dá namazat od obličeje po celé tělo. A úžasné je i na ruce, i má pumpičku. Ano, je dražší, ale ta kosmetika je opravdu super kvalitní, je čistě přírodní, je i dokonce netoxická, jak se dneska říká non-toxic. A je opravdu vhodná i pro ty sebevětší alergiky. Takže bych doporučila ten, ale těch krémů samozřejmě bude víc, ale tohle je to, co mě napadlo nejrychleji. Tak, pak tu mám dotaz, co používám na vlasy, když ne kondicionér ani masku, jenom šampon, cokoliv kromě šamponu mi zatěžuje pokožku, i když poctivě vymývám. Tak, já používám teda... Nevím, jak starý je tenhle ten dotaz. Já jsem začala sem tam používat masku od slovenské značky Kvitok a ta je teda výborná, ale používám ji fakt jenom výjimečně. Já prostě používám to málo, tady ty produkty. Já obecně nepoužívám vlastně na vlasy vůbec nic, jenom ten šampon. A určitě ten šampon bych chtěla, pokud nepoužíváte kondicionér, tak jinak. Já tuhý šampony mám ráda, používám je, ale musela jsem se vrátit zase právě k šamponu od značky Hemp Touch, kterou jsem zmiňovala, protože je skvělá v tom, že krásně sklidňuje pokožku. Jasně se hodně dělaly strupy ve vlasech. Nevím, čím se to stalo, ale prostě nastalo to po covidech a začaly se mi dělat fakt šílený strupy, šupiny a tak dále, takže jsem se vrátila k Hemp Touch šamponu. A nedávám prostě nic nedávám, žádný kondicionér, nic, ale je teda pravda, že musím říct, že už mám vlastně 3,5 roku nebarvený vlasy a určitě to hraje jako roli. Nicméně jsem tam, což by se mělo dělat skoro po každém asi šamponu, nevím, jestli úplně po tom Hemp Touch, ale po těch klasických nebo tuhých přírodních šamponech, tak se doporučuje kyselý opláh, který se dá udělat vlastně z půlky citronu a třeba 0,5 litru vody a vlastně jenom opláhnete ty vlasy, aby se to pH jako dal do té kyselý, kyselější formy, nebo jak to mám říct, aby právě ta hlava nebyla šupinatá, aby nesvěděla a tak dál. A případně se to dá udělat i, když ne z citronu, tak samozřejmě limetka, ta je jasná, to je to též. A nebo, myslím, že i z kyselny citronový, ale ty ceny jsem jistá, to jsem asi ještě neskoušela. A nechci ty okecat, ale ten citron, ten je jako jasný. Takže takhle. Tak, pak tu mám dotaz na kojení, to je takový hodně na tělo. Zda byly tví synové plně kojení, případně pokud ne, jakou značku umělého mléka si používala, mám malou holčičku, moc mléka nemám a tak dále. Já bych určitě zkusila vydržet toho kojení, pokud nemáš nějaký zásadní problémy, řešila bych to hlavně, omlouvám se, už je to starší dotaz, Ježišmarja, víte, co myslím, jak se jmenujou. Ježišmarja, mi to úplně vypadlo, ale slaktační poradkyní, tak. A zkusila bych u toho zůstat, pokud by byl jakýkoliv problém, absolutně netuším, samozřejmě, co zatím může být skryto, tak pak je potřeba se rozhodnout, co dál. Já se přiznám, že já nejsem příznivce žádného umělého mléka. Žádný umělý mlíko nenahradí mlíko mateřský, prostě žádný. Kdyby ta formule byla sebe úžasnější, nikdy v životě to nebude totéž. Takže já jsem velký příznivce kojení a prvního syna jsem kojila plně, třetího, respektive teda teď prcka, tak jsem bohužel s velkou lítostí mockrát jsem to prostě oplakala. Ale kojila jsem ho jenom nějakou dobu, protože vy pokud jste neviděli nebo nevíte, tak se narodil za dost dramatických okolností 2 měsíce předem.
A já jsem byla po tromboze mozkových splavů, brala jsem velmi silný léky a tak dále, takže tohle všechno bohužel hrálo v náš neprospěch. A jelikož měl těžkou alergii na bílkovinu kravského mlíka, tak jsme museli mít speciální mlíko, takový to nejpříšernější, který na trhu existuje. Takže nejdražší a bohužel nejhnusnější, nejhustřejší alfamíno, a myslím, že jsme měli ještě nějaký. Takže to není běžný mlíko, prostě to není běžný mlíko. Pokud bych se měla rozhodovat a musela bych něco nasadit, tak bych asi zkusila, pokud by nebyla alergie na kravskou bílkovinu, tak bych zkusila mlíko kozí, nějaký kvalitní, nemyslím čerstvý, myslím samozřejmě sušený, jako prostě, no, sušený mlíko. A mám dojem, že to dělá třeba značka Naše mléko, nejsem si jistá, dokonce je český. Případně bych zkusila určitě vybrat nějakou bio značku mléka. Zkoušeli jsme taky, u nás se pak velice rychle projevila právě ta alergie na kravskou bílkovinu, takže jsme nemohli mít nic takového, ale určitě bych zkusila značky, jako je Ježimara, teď mi úplně vypadly ten názvy, ale zkuste taky na mém druhém profilu, mámu ve 43, jestli náhodou to tam někde neuvádím, ale určitě bych googlila bioznačky, to teda stoprocentně. A my jsme dávali mlíko zhruba do roka a půl, pak jsem přestala, nedávala jsem prostě žádný mlíko, protože dítě nepotřebuje žádný mlíko, pokud jí, možná i dřív, možná rok a čtvrt, pokud jí dítě pevnou stravu nebo prostě klasickou stravu, tak a mají dostatečně vyváženou, absolutně nepotřebuje žádný umělý mlíko, pokud je mateřský. Říkám to sama za sebe, ale pokud to cítíte stejně, kojte, dokud to jde. Opravdu mi věřte, že je obrovský rozdíl imunita dítěte, který kojíte, a imunita dítěte, který nekojíte. A je obrovský rozdíl mezi tím, jestli rodíte přirozeně, anebo jestli rodíte císařem. A tak dál. Prostě je v tom mega ohromný rozdíl a i tohleto je třeba problém, díky kterému teď my řešíme vlastně celý dětství nemoci, protože jako běžný virozy jsou normální, ale když to dítě je nemocný pořád, tak už to úplně až tak běžný není. A zkrátka kojení a přirozený porod je to nejvíc, co pro své dítě můžete udělat, a samozřejmě potom vyvážená strava. Takže není potřeba kojit, pokud už dítě pevnou stravu má a hlavně ji má vyváženou. A pevnou, myslím, jako přirozenou, samozřejmě můžeme mixovanou a tak dále. Tak, to jsem se možná rozmluvila trošku moc. Pak tu mám dotaz od Markéty. Zajímalo by mě, jak pokračujete s dodávkou, jestli bych udělala shrnutí knížek, který mě potěšili, že si všimla, že nakupuju na knihobotu, což je nákup z druhé ruky, tady zrovna dvě knížky sebou mám. A abych vám dala tipy, které se mi zdají užiteční a které můžu vynechat. A jestli bude někdy vařící video, že moje tymiánka nebo naše tymiánka je u vás stále. Se hrozně moc za to děkuju, tohle mě těší nejvíc, babi. Zdravím tě do nebe, to je recept mojí babičky. A já jsem ho naučila vlastně celou rodinu, takže jsem za to nesmírně ráda, že ho máte rádi. Tak, co se týká knížek, tak je na to asi ještě brzo, protože přece jenom nemáme až tak dlouho. A možná určitě nějaký shrnutí zkusím popřemýšlet o nějakém videu, nebo možná spíš postu na Instagramu o knížkách, které mi dali třeba dost, anebo který vnímám tak, jako že jsem si je měla pořídit, že určitě v mý knihovně zůstanou, protože já knížek moc doma nemám a je to záměr. Tak a co se týká dodávky, tak pracujeme teď momentálně, teda poslední měsíc pracujeme, dá se říct, úplně minimálně, protože jsme byli non-stop nemocný, ale jinak se snažíme, ale je to prostě jako v každé rodině, která, když nemá hlídání a je sama a má manžela, co pracuje prostě celý den až do večera, tak toho času je opravdu málo, zbývá pak víkend a tak dál. Ale makáme, makáme, můj muž je velice precizní, veliký puntičkář a chce opravdu, aby to bylo super skvělý a super funkční. A já, i když občas mrmlám a pak se mu za to omlouvám, že mu třeba některé věci, jako ne, že bych mu vynadala, že mu to trvá dlouho, ale přijde mi, že možná něco jako řeší příliš
ale pak se mu za to vždycky omluvím, protože vím, že chce to nejlepší pro nás. A my si prostě neděláme auto, který chceme za 5 let prodat. My si děláme auto, který budeme denně používat a který potřebujeme, aby nám opravdu vydrželo a aby bylo v top stavu, v top kondici a aby prostě bylo takový, jaký my si přejeme. Takže děláme, ale je to neskutečná dřina a trvá to neskutečně dlouho. Když nemáte nějakého pomocníka, když nemáte dílnu a tak dál. Tak, Katka, momentálně nejoblíbenější kosmetika. Tak, Katko, já kosmetik mám několik, já nemůžu říct, že vždycky bych měla jenom jednu jedinou oblíbenou, ale tím, jak testuju už jim mnohem méně než dřív, tak těch značek je samozřejmě několik. Dlouho to byla značka Jaché. Já myslím, že tady mám ještě dotaz na Jaché, tak to si nechám na později. Mám velice ráda právě značku Hemptouch. Ta mě úplně prostě učarovala, protože je neskutečně jednoduchá, je neskutečně skvělá a má úžasný třeba, já nevím, čistič, cleanser na obličeji, čistící gel na obličeji, rozjasňující emulzi. Dá se říct, že nic, co jsem od ní vyzkoušela, nebylo, jakože bych si řekla, to není pro mě. Prostě je to úplně úžasná kosmetika konopná. Takže Hemptouch, to je velká láska. Pak mám zrovna sebou tady, používám i Kodex. Taky je fajn, ale nevím proč. Nemůžu říct, že bych prostě z Kodexu byla tak strašně jako odvařená jako některý jiný. Asi je to výborná, jednoznačně je to výborná kosmetika, ale není to takový to, že bych si řekla, Kodex, nemůžu bez něj žít. To tam prostě není. Prostě to tam není. Nevím proč, je to tak, neumím to jako pomenovat. A pak samozřejmě spousta skvělých českých značek, jako je Anela, úžasná značka. Kvitok je taky výborná značka. Těch značek je fakt docela poměrně dost. Tak, videa o zahradničení, nechystáš se na další. Přiznám se, že vůbec to nešlo díky tomu, že jsme se vrhli právě na tu dodávku. Tak všechen čas jedeme prostě v té dodávce. Takže uvidíme snad třeba příští rok, ale myslím, že obecně ty videa neměly úplně až takovej, že o ně nebyl až takový zájem, i když já teda netočím videa podle toho, jaký mají zájem, protože jsou videa, které mají fakt minimální zhlédnutí a nevadí mi to, prostě když se lidem líbí, tak je to úplně OK. Takže uvidíme, Zuzko. Tak pak tu mám, aha, tady počkejte. Jo. Dobrý den, doporučíte Non-Toxic Deodorant pro 14-letého kluka, děkuji. Non-Toxic Deodorant. Já bych se určitě podívala na. Buď bych se podívala přímo na netoxickadomácnost.cz, anebo na vereko.store. Tam mám i nějaký slevový kódík, pokud byste chtěla kuk pod video. A mám dojem, že oba e-shopy ho mají. A že jsem si ho tam i kupovala. A je to značka, nemůžu se za boha vybavit, jestli to je Deogard se to jmenuje. Ježišmarja, teď mám úplně takovou trošičku. Je to klasický tuhý deodorant, já mám nejradši jejich Bergamot and Lime, ten je prostě skvělej. A je to taková velmi univerzální vůně, mají určitě i nějakou, jako vylož, nějakou pánštější, ale já nemůžu u těch druhých říct, jestli je stejně skvělej, protože je neznám. A každému se sedne něco jiného, takže já bych určitě vyzkoušela ten. A myslím si, že je i poměrně slušně jako cenově dostupný. A zkusila bych ten. Je to tuhej deodorant, je to vlastně nějaký bílý balení se zeleným nápisem. Určitě tam najdete. Tak, jedeme dál. Tak vydržte mi, se mi to tady nechce nějak, nevím, co se tady přihodilo. Tak, dobrý den, moc ráda vás sleduju, moc za to děkuju. Malá mi nastoupila do školky a špatně to nese, jak to zvládáte vy. Tak, vy víte, že já hodně těchto věcí nezdílím, většinu věcí nezdílím. Většinu věcí vlastně z mého života nevíte, protože ji nezdílím. Takže pokud máte pocit, že mě znáte, tak vás musím zklamat, ale není to tak. Ale když se to pokusím říct stručně, já jsem předpokládala, že u nás to bude úplně levou zadní, protože mám dítě, který vždycky bylo velmi společenský, bez problémů,
v úvozovkách šlo s každým, prostě každý si ho získal, kdo to s ním uměl a tak dál. Ale ta školka bohužel byl velký, velký přelom a nastala tam taková ta klasická citová deprivace a taková ta... No zkrátka najednou zjistil, a navíc byl vždycky tatánek, a najednou zjistil, že je to všechno jinak, takže to bylo hodně, hodně, hodně složitý, hodně složitý. A trvalo to rok, víc jak rok. Takže, a samozřejmě nepřidávalo tomu to, že pokud máte dítě, které je neustále nemocný a vlastně i to začlenění do toho kolektivu je potom mnohem náročnější. A abych řekla pravdu, já si ani nejsem jistá, já jsem teda neměla dítě, které by chodilo do školky každý den, to tak nebylo, ale nejsem si upřímně jistá, jestli je to úplně nutný a jestli bych ho dneska ještě dávala do té školky už od 3 let. A pokud máte tu možnost a pokud vám to je srdci blízký a nemáte to tak, že za každých okolností musíte nebo prostě máte nějaký jiný pocit, tak se nad tím zkuste nad tím popřemýšlet, jestli by nestálo za úvahu ještě počkat. Já jsem teda měla i rodičák do 4 let záměrně, protože jsem viděla, že je to moje poslední a vymodlené dítě a že prostě nepotřebuji jako za rok spěchat do práce, ani bych to nechtěla. Takže měla jsem ten prostor zkrátka. Ale je hodně dětí, co to snáší těžce, hodně dětí. Takže možná popřemýšlet nad tím, jestli je dostatečně zralý a jestli je to úplně nutný. Tak, Iva se ptá na nejprasárnu, na největší prasárničku jídlo, co jako mám ráda. Z těch zdravých se těžko vybírá. A píše, že její prasárnička je pizza. Já myslím, že pizza nemusí být prasárnička. Pizza může být i poměrně velmi dobrý a i hezky vyvážený jídlo, obzvlášť pokud si ji uděláte doma a víte přesně z čeho, máte tam kvalitní ingredience. Ale když se ptáte na prasárničky, tak... moje určitě nejoblíbenější a dávám si to strašně málo, kdy třeba jednou za rok je bramborák, protože u nás doma se to úplně moc nejí a já miluju klasický český do zlata vykřupaný na sádle osmažený bramborák s hromadou česneku a hromadou majoránky. Ale no, jak říkám, u nás doma se to tolik nejí, tak bramborák to je, panebože, to je láska. A pak jsem tam, bych si docela ráda dala ten jim taky, tak třeba jednou za rok smažák, takový ten poctivý smažák, no češino, poctivý smažák s bramborama dobrýma, s tatarkou. Tak to já nejsem moc jako na kombinaci s hranolkama, já mám ráda hranolky, nemám moc ráda 2 smažené věci jako u sebe. Tak tohle, to asi jako, ale ten bramborák, ten vede. Tak, dál to mám dotaz, zajímalo by mě téma spánku, je to už lepší, nějaké osvědčené rady? Není to lepší? Není to lepší. Osvědčené rady, no, dala bych ti děvče osvědčené rady, ale jak vidíš, tak o mě moc úplně nejsou. Já se snažím dělat nějakou takovou jako spánkovou hygienu, tomu řekněte. Říkejme. Jednak vím, že to není asi úplně jako to správný, ale každou sprchu se otužuju, takže každou sprchu zakončuju studenou vodou. Chápu, že na noc to nemá jako úplně význam, že dobrý je to ráno, ale ráno já absolutně nemám šanci stíhat sprchu, takže ráno ne. A to je první věc. Druhá věc, spíme v chladu, spíme v opravdu velkém chladu. Myslím si, že to je jedna z nejlepších věcí. Kvalitní madrace, kvalitní postel, kvalitní přikrývka. To je další věc. A zavedla jsem to, že před už dlouhou dobou jsem zavedla to, že odkládám mobil. A teďko nedávno se mi stalo, že asi 3krát jsem to porušila po velmi dlouhé době a hodně se mi to vymstilo. Takže nechci to dělat, nebudu to dělat. A odkládám zkrátka večer mobil a už prostě na něj nešahám. A taky jsem si pořídila, co jste viděli v nějakém asi vlogu nejspíš, tak jsem si pořídila červené brýle.
A vlastně v koupelnách máme LED pásky právě i s červeným světlem, takže se nám zapínají už večer LED pásky. A v ostatních pokojích je problém tady to vyřešit, ale koupila jsem jak červenou fólii, která se dá přelepit na některé věci, tak právě ty brýle, takže prostě nosím už večer tak tu hodinu a půl, 2 hodiny před spaním brýle. Respektive koupila jsem si takový klip na brýle, protože já nosím normálně brýle, nenosím pořád čočky, takže ty brýle by byly hodně omezující pro mě. A tak jsem si koupila takový klip, který nasazuju právě na ty brýle. A taky to hodně pomáhá právě v tom, aby člověk sklidnil mozek a tak dále. A pak si před spaním vždycky dávám, což je bohužel kámen úrazu, protože pak chodím v noci čůrat, ale to chodím i tak, takže no, asi je to jedno. Dávám si nějaký uklidňující čaj, třeba heřmánek, nebo levanduly, nebo nějaký jiný. Samozřejmě nemyslím jako 10 minut před spaním, myslím třeba to hoďku půl, 2 hoďky před spaním. Pak si, co jsem to chtěla říct ještě, jo, a dávám si omega-3 mastné kyseliny. Dávám si rybí olej a pořídila jsem si asi jeden z těch nejdražších, ale opravdu těch nejlepších a ten mám pro změnu z pravé bio. A teď nevím tu značku, ale je to v lahvičce a je poměrně drahý, no. Ale to se snažím prostě, abych se trošku sklidnila a hořčík, jedu hořčík. Tak, teď to mám od Elišky a dotaz. Přístup k výchově u prvního syna versus druhého. Věříte na trauma z dětství a jejich vliv na dospělácký život? Začnu odzadu. Absolutně věřím na trauma z dětství a jejich vliv na dospělácký život. Já myslím, že to není o víře, to je prostě holej fakt. Je to naprosto podložená věc. A myslím, že je mnoho z nás tady dospělých, který prostě takovýhle trauma máme, protože ta doba prostě byla jiná dřív. Naše rodiče dělali samozřejmě to nejlepší, co uměli, ale ta doba zkrátka byla jiná. Takže ano. A já jsem šťastná, že mám syna, který je už dospělý a se kterým se opakovaně bavím o těchto těch tématech, o těch traumatech, o tom, co jsem dělala blbě, co jsem se nechávala často manipulovat, abych to dělala, ač mi to vůbec nebylo přirozený a tak dále. Takže on si opravdu ta traumata nese. Já jako matka to nesu špatně, protože vím, že jsem ty věci chtěla dělat a měla dělat jinak. Ale dělala jsem to nejlepší, co jsem mohla. Každá z nás to dělá, každý rodič to dělá. A myslím si, že to nejdůležitější ze všeho je právě ta práce na sobě a ta sebereflexe a uvědomění si, že to, že jsem něco dělala blbě, neznamená, že to ze mě dělá horšího člověka, ale že naopak mě to posouvá dál a že je důležitý o tom s těma dětma mluvit, důležitý jim říct, mrzí mě to, bylo to takhle, jak bych ti mohla pomoct, aby to bylo jinak, a tak dál. Myslím si, že tohle je strašně moc, moc, moc důležitý. A necítit vinu, protože i když my rodiče to tak máme, hlavně my mámy, tak necítit vinu za to, že jste něco udělali špatně. Můj syn je skvělý člověk a ano, nese se to hodně, hodně, hodně z dětství, nejenom z mojí strany, ale je to výborný člověk a já jsem šťastná, že ho mám a miluju ho. Takže a myslím si, že chápe celou situaci. Nebo se o to aspoň snaží. Tak, výchova ještě prvního syna, teda k tomu se ještě vrátím, je samozřejmě úplně jiná, protože jsem o mnoho let starší a hlavně proto, koukám, že jsem tady asi docela ve tmě, doufám, že mi to odpustíte. Výchova druhého syna je úplně jiná, protože už jsem mnohem jistější a nenechávám se strhávat lidma a už vůbec nenechám kecat do výchovy od lidí, kteří mají mnoho popelu na hlavě. A i když to slýchávám pořád, velmi často, co všechno dělám blbě a jak to dělám blbě, a velmi často slýchám věty typu, jako že už bych ho měla zmlátit a takový ty různý keci, tak jsem šťastná, že jsem člověkem, kterým jsem šťastná a jsem na sebe hrdá. A opravdu se nebojím to říct. Jsem hrdá na to, jakou cestou jdu a jakou práci už za sebou mám a ještě ji mám mnoho, mnoho před sebou. A jsem šťastná životu za to, že
mi dala šanci vychovávat jinak a vidět ty souvislosti. A věřím tomu, že díky tomu budu i mnohem lepší nejenom maminka, ale i mnohem lepší babička, tchýně a další věci. A zkrátka jsem za to vděčná. Jsem vděčná životu za to, že bylo i to, co bylo, i za to, že je teď to tak, jak to je. Ale nebudem si dělat úplně iluze, je tam mnoho bubáků v mý hlavě a je tam hodně věcí, hodně starých vzorců, který si musím zpracovávat a zpracovávám a často na ně narazím. Takže není to tak, že bych teď byla jako dokonalá matka, která prostě nezvýší hlas a která já nevím co. Ne, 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 ne. Ale hodně jsem se naučila, že jsou věci, které už nechci nikdy dělat. A naučila jsem se o hodně věcech přemýšlet a hodně věcí vydýchat, než ze mě něco vyjede. Ale pořád je tam hodně práce na mě. A je to v pořádku. Tak. Tady mám ještě jednu dětskou otázku. Mě by zajímalo, jestli jsme dali malýho do školky. Jo, jestli jsem dala malýho do školky a vrátila se. Tak ano, teď se právě vracím. Teď se vracím. A už jako začínám pracovat, takže jsem za to ráda. I když říkám, moment, kdy prostě jste nemocný, nebo máte měsíc nemocný dítě, tak situace je, jaká je. Tak, další dotaz. Dotaz. U čeho relaxuješ, co je tvoje psychohygiena? Tak, psychohygiena, taky hodně omílaný slovo, je strašně moc, moc, moc důležitý. Tak u čeho odpočívám? U čeho relaxuju? Já nejvíc relaxuju, když můžu být sama, což se stává málo. Ale pro mě procházka do přírody, koukat jen tak prostě, jak slunce prosvítá skrz listy a jak zrovna teď on padá. Přestože podzim byla nejhorší, bylo to nejhorší období v mém životě, byla jsem velmi depresivní na podzim. Poslední roky miluju podzim a jsem strašně ráda, že jsem si tady to přehodnotila v hlavě. A miluji ho, i když prší, miluji ho, i když je bláto, prostě mám ho ráda. Takže nějaký relax takovýhleho charakteru mám hrozně ráda. Samozřejmě pak nějaká knížka nebo i dobrý video, dobrý film, taky to moc často není. A miluji vaření, takže relaxuju ráda i právě v kuchyni. A i třeba, když děláme něco s prckem spolu, nebo prostě, když můžeme někam odjet na víkend, což se dlouho teď nestalo zase, tak to mám moc ráda. Ale musím na tom ještě taky zapracovat, ještě by to taky chtělo jako víc věcí. A řekla bych, že asi jedna z největší psychohygieny je masáž, ale to taky budu muset zařídit častěji. Tak, Ivone, jestli budou videa na pravidelnější bázi, klidně jenom za 14 dní. Druhý dotaz, videa teda už jsou samozřejmě častější, i když teď chápu, že nejsou pro každýho. A ty, co jsou teď, se týkají hodně mého stravování. Ale zase jsou tam hodně i recepty, jsou tam sem tam i jiné věci, typy. Tak snad vás to zaujme i přesto. Není to čistě jenom tohle jsem jedla nazdar, ale často tam dávám i recepty. Takže snad vám to něco dá i tak, i když třeba nesledujete vyloženě čistě jenom ten stravovací režim. Tak já se o moment, jak koukám vždycky, kolik to má. Tak a pak tu mám dotaz. Já se stýkám ještě s Janičkou, že jsme dělali bláznivé holy a že ti to chybí. No mně to taky chybí, ale jak už jsem říkala před pár lety, Janička se rozhodla jít jinou cestou a úplně mimo veřejný svět, takže já jsem to prostě respektovala a prostě život jde dál, tak je potřeba to prostě přijmout. Tak, taky dost takový dotaz na tělo. Zajímalo by mě, jak váš starší syn vzal narození brášky, hlavně ten věkový rozdíl. Já jsem tady to nikde nezmiňovala, nikdy jsem o tom nemluvila. Je to hodně, hodně osobní, ale věřím, že by se na mě nezlobil za to, můj syn. Když to řeknu tak jako stručně, to, že jsem těhotná, vzal poměrně hodně špatně a je to prostě daný tím, že o mě měl strach. Víte co, je to možná těžce to pochopí někdo, kdo neví, kdo neprožil, ale viděl svoji mámu prostě dvakrát potratit, jednou
jednou pohřbil svého bráchu. Je to moc těžký, je to opravdu moc těžký a on se samozřejmě spojoval tady ty věci, takže měl o mě velký strach. A já mu to absolutně nezazlívám, já to maximálně chápu. Nesla jsem to hodně, hodně těžce, ale o to víc jsem ráda, o to víc jsem šťastná, že mají jeden druhýho, protože se milují navzájem a mají se prostě rádi. Přestože to je velký věkový rozdíl, tak věřím tomu, že nám strašně moc ten malej dal. A nejenom mě jako člověku, mě jako mámě, mýmu muži, našemu vztahu a i našemu vztahu s mým starším synem, ale i nám celkově jako rodině a i jim dvou. A i ten pocit pro mě, že třeba jednou, až to nebudem, tak budem mít prostě mladšího brášku, a který se o něj postará, který tady pro něj bude, tak je to pro mě moc důležitý. Prostě je to tak, jak to je. Ne vždycky ten život nám namíchá karty, tak jak bychom si přáli. Já jsem si taky strašně moc přála mít prostě děti, které budou pár let po sobě a budou velká grupa a prostě budu s nimi jezdit a oni se spolu budou blbnout a život je jiný. Prostě život, my si to nemůžeme naplánovat tak, jak chceme. Prostě ten život takhle to udělá. Někde to vyjde, někde to nevyjde. Přijímáme to tak, jak to je. Tečka. To si myslím, že je to jediné, co můžeme udělat. Takže jsem za to šťastná, nesmírně šťastná. Tak pak to mám pečení od Zuzky, nějaké rady, tipy, jak se neposrat z posraných narážek na váhu, život a tak. A taky jak na sebevědomí. Jo, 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 Zuzko. Nejsem teď absolutně spokojená s tím, jak vypadám a tím pádem si sama sebe nevážím. Zuzko, jsou to dva úplně, nebo rozdílný. Ono to velice úzce samozřejmě spolu souvisí. Ale když spolu nejsme spokojení, nebo jsme hodně, hodně nespokojení, tak zkrátka s tím sebevědomím to zamává. Já to samozřejmě znám a to samozřejmě je mnoho i jako veřejné kritiky a tak dále. Ale já samozřejmě netuším, kolik ti je, netuším, co máš za sebou, netuším, co máš před sebou, ale ty jsi to sama napsala. Prostě hlavně se z toho neposrat. Prostě takhle to řeknu. A sebevědomí je úplně jiná věc. Je to úplně o něčem jiném než o tvý váze, protože přestože já nejsem se sebou spokojená, tak mám sebevědomí, myslím, jako dostatečně vysoký a zdravý, takový to zdravý sebevědomí. Ne takový to narcistický, ale zdravý. A beru to i tak, že hold, doufám, že to přijde, doufám, že se to změní. Já proto dělám asi maximum, respektive moje momentální maximum. Určitě můžu dělat milion věcí navíc, ale moje momentální maximum je to, co já dělám. Že se dobře stravuju, že se snažím, jakmile to jde, tak se snažím prostě spát. Že jim kvalitní jídlo, že prostě snažím se žít, mít dobrou životosprávu prostě a tak dále, to je moje maximum, právě snažím se o nějakou tu psychohygienu, spánkovou hygienu a tak dále, ale to, že tělo prostě nic nedělá, to je věc druhá a ty máš podle mě na výběr, buď to tělo budeš nenávidět, tak jako jsem ho nenáviděla já, nebo mu budeš vděčná za to, že tady seš. Za to, že předpokládám, teda já samozřejmě tě neznám, takže vidím tady takovou pidi miniaturku fotky, ale budeš mu prostě vděčná za to, že můžeš ráno vstát, že se můžeš oblíknout, že můžeš chodit, že si můžeš vyčistit zuby, že můžeš mluvit, že můžeš dýchat, že dosaď si tam, co chceš a chovat se k němu s pokorou. A tohle já dělám. Bohužel z těch narážek chápu, že je to těžký, ale ty pokud nedáš najevo těm lidem kolem tebe, že si nepřeješ, aby ti to dělali, a nebo že se z toho opravdu neposereš, tak to asi nenastane, tak to prostě nepřijde. Musíš jim prostě dát najevo, že nevím, jak moc jsou ti blízký, jestli jsou nějaký známí, přátelé, rodina a tak dál, ale natvrdo jim říct, tohle mi vadí, tohle prostě si nepřeju, tohle mi nedělejte. A pokud ty lidi
i přesto, že jim to řekneš, i přesto, že jim řekneš, ubližuje mi to, je mi to nepříjemný, přestaňte s tím. Pokud to nebudou respektovat, zvaž, jestli chceš mít takovýhle lidi ve svém okolí. Jestli chceš, aby takovýhle lidi určovali tvůj život. Protože, opakuju to po miliontý, ten život je tady jenom jeden. A my jsme ty tvůrci a my si ho děláme takový, jaký bude. Zkus na to prosím myslet, protože prostě ne vždycky je to tak, jako bychom, tak, jak bychom si přáli. Já taky to nemám tak, jak bych si přála zrovna v tomhle tom ohledu. Ale pořád jsem prostě vděčná za to, že jsem tady a že to tělo dalo všechno, co se mnou dalo. Takže zkus nad tím popřemýšlet. Mně to hodně pomohlo. Když jsem to kdysi řešila, určitě jsem to řešila v nějakém videu, když jsem to kdysi řešila v rodině, na rovinu jsem řekla, když to nešlo jemnejma narážkama, tak jsem to řekla natvrdo a přestalo to. A to byl pro mě velký životní mezník, že jsem prostě, že jsem se dokázala ozvat. Tak, Radka mi píše, mám stejně starou dceru, na vás Podolí je Radko. Jsme byli spolu, tak když tak klidně napište nebo napiš. Tak je předčasnátko, zajímalo by mě, jak jste to zvládali, Radka. Radka. Radko, musím se podívat na tvůj profil, já doufám, že můžu tykat. Ale asi jsme spolu nemohli být na pokoji, to bychom se asi tykali. Takže cvičili jste Vojtovku a že jste úplně v pohodě, tak je to úplně úžasný, hrozně moc gratuluju, je to skvělý. Taky jsme cvičili rok Vojtovku. Jak jsme to zvládli, jestli to na malém podepsalo. Upřímně, já si myslím, že úplně na každém dítěti, který se narodí předčasně, se to prostě podepíše. Jakkoliv, ale podepíše. A jenom to třeba nevidíme, anebo to třeba někde jako nevyleze na povrch. Ale jestli jste úplně v pohodě, strašně moc vám gratuluju, je to úžasný. A já si myslím, že na to, v jakých jsme byli podmínkách a jaká byla situace a co všechno se kolem dělo, jo, řešíme nějaké věci, řešíme pořád nějaké věci, ale řekla bych, tyjo, že oproti jako spoustě jiným dětem jsme na tom ještě pořád velice, velice dobře, takže tak. Tak, Ježíš má na 47 minut, tak já přemýšlím, jestli to, no budu to muset stejně rozdělit na díly. Tak já přemýšlím, kolik toho tady ještě mám, vydržte mi, já si to jenom tady projdu. Tak já udělám druhý díl, to bude nejjednodušší. Tak já se s váma tady takhle rozloučím a vrhnu se na druhý díl, takže pokud vás zajímá ještě nějaká odpověď na otázku, tak vydržte, za chviličku jsem tady zase a vy se můžete mrknout na právě na ten druhý díl. Ahoj a děkuji, že jste se koukali.